Přišel jsem vám říct, že jsem byl zbaven povinnosti zpovědního tajemství. A co tím chcete říct, oče Attilio? Až vás ani nenapadne, že byste prozradil naše rodinné tajemství. Doufala jsem, že chudák Adolfo ho bude dobře střežit. Ta Luciova adopce není sama o sobě tak důležitá. Jde hlavně o to, že to vaše tajemství strašlivě poškozuje jednu osobu a proto je chci co nejdříve prozradit. Ale prosím vás, tohle není vhodné místo, abychom hovořili o takovýchhle věcech. Ale Josefino... Prosím vás, otče, prosím vás. Jestliže to tajemství bylo zachováno skoro půl století, buďte si jistý, že pár hodin navíc nic nezmění. Pojďte, prosím, se mnou do Aldovy pracovny, protože tam budeme mít větší soukromí. Hm? Tak dobře, jak si přejete. Co dělá Renzo Camorosmeli? Ne, to není možné. Jak je mu, doktore? Dokončili jsme operaci. Z lékařského hlediska jsme učinili vše, co bylo v našich silách, ale dosud se nedostal z komandy. A to znamená co? Že nemohla být určena diagnóza. Ale to, co jsem vám řekl včera u Alda doma, stále platí. Jeho stav je nadále vážný. A připadá mi nemožné, aby se z toho dostal. Můžete mi to prosím vysvětlit? I kdyby to Aldovo srdce vydrželo, následky neurologického charakteru budou velice vážné. A to už se nedá nic podniknout? Moc málo. Vaše přítomnost tady už teď nic nevyřeší. Já vím, že je to pro vás bolestné. Aldovi tím ale nijak nepomůžete a vlastně tady budete jen ztrácet čas. Takže co teď? Jediné, čím vás mohu trochu uklidnit, je to, že celý lékařský tým naší kliniky se mu bude věnovat a udělá vše, co je v jeho silách, aby ho z toho dostal. Jak se daří Moreně? Lépe, mnohem lépe. Dobře, tak ji ode mě pozdravujte. A připomeňte jí, aby se šetřila. Kdyby se cokoliv dělo, hned mi zavolejte. To je samozřejmě, všichni teď na ní dáváme pozor. Dobře, budu muset jít. Čekají na mě další pacienti. Rozhodně ode mě nezapomeňte pozdravovat paní Josefínu. Ano, je na tom moc špatně. Naschledanou. Naschledanou, doktore. Teď jsme na tom špatně především my dva. Právě naopak. Ani kdybychom to byli naplánovali, nemohlo nám to lépe vyjít. Tak pospěš, jdeme. Spolkni to. Otevři pusu. Hele, jestli je tvá představa o manželství dvou osob takováhle, tak se zvedni, protože nejenom, že zabíráš mou postel, ale i můj čas. Jak to můj čas? Snad ne. Nemá žádnou cenu můj čas? Nechala jsi mě tam trčet na dešti. A můj čas je co? Proč si myslíš, že tady jsem? Vždyť já jsem na umření. Mám pocit, že asi vážně brzo umřu. Nebo si snad myslíš, že to jenom hraju? To je by mě nepřekvapilo. Hraješ si na slepý a chromý, abys vydělával, tak proč bys mi tu teď nemohl dělat na stydlí? No tak počkej, poslouchej, do mojí práce se prosím tě nemíchej. Do jaký práce? V mý práci to jsou mý důležitý pracovní nástroje, které poskytuju lidstvu. Pojď sem. Vždyť jsem tam zůstal trčet jenom kvůli tobě. Nechala jsi mě tam úplně samotnýho. Já jsem musela vzdálet kvůli zásahu vyšších mocností. Kamarádka mě potřebovala. Nemáš ani ponětí, co se v tom domě stalo. Byla jsem s Morenou, protože se necítila dobře a stala jsem se svědkem pokusu o vraždu. Viděla jsem vražetkyni a viděla jsem, jak tam leží tělo se třemi střelnými ranami a všude krev. Jak vidíš, nebyl to zrovna nejšťastnější den mého života. A ty mi tu ještě ke všemu zamořuješ byt samými mikroby. No ale proč? Promiň, ale jak dlouho ti to tak asi bude trvat, než se uzdravíš? No, tohle to je jenom další recidiva. Od dětství se to pořádně nezaléčilo a teď je to chronický. Nechci tě strašit, ale léčí se to tak asi 6 až 7 let. Nesnaž se být vtipný, promluvme si vážně. Je to pravda. Kde je Jack? Nevyprávěj mi tu, že je mrtvý a pod zemí, protože to není pravda. Já vím, že žije. Kde je? Co se děje? Ale umluv mě. Promiň mi, že přicházím tak nevhod. Ale chtěl jsem... Je tu Jago? Ne. Tím lépe. Aspoň si spolu můžeme popovídat. Ale co se děje? No... Provedl jsem hloupost, jsem asi hlupák.
Podřekl jsem se, řekl jsem Lauře, že mi Jago dal dopis pro Morénu. Ale to snad ne. Jak se vám to mohlo stát, Flamy? Dělali na mě nátlak. Neměl jsem jiné východisko, než to vysvětlit, protože Laura na mě tlačila, i Morena na mě tlačila. A tak jste jim potvrdil, že Jago žije? No, vlastně ano. No to znamená, že Jagovi už ta lež dlouho nevydrží. Tak to vidíš, jaký já jsem kluč huba. Teď je to všechno jenom moje vina. Měl jsem radši držet pusu. Neměl jsem nic říkat. Je hlavně o to, že byl Jago v poslední době hrozně neopatrný. Kromě toho nemůžeme ho věčně jenom krýt. Když na sebe nedává sám pozor, kdo to za něj má udělat? Jago. Jsme tu všichni tři. Čím lépe. Musíme si popovídat. Před chvílí jsem viděl Renza Čamoru s Melinou. Co má co dělat s Melinou? Co tam dělá? No tak. Viděl jsem je, jak šli spolu na kliniku za Alden. Uklidni co tam se. Spolu dělali? Odpovězte mi, nebo zajdu k Sirenium a zeptám se na to Meliny. Jago, na to ti nedokážeme odpovědět. Jediné, co ti můžu říct, je, že Renzo přišel k Sirenium a prohlásil, že je synem Franka. To on se snaží obsadit moje místo. Jago, no tak Jago, kromě toho. Víte, co já teď udělám? Co? Zvládíš to? No, ale tohle nejde. Takhle se Jago, ne. To není Anibalova vina, je to má vina. Požádal jsem mu, aby ti o tom neříkal. Ale já bych ti o tom stejně neřekl, Jago. A víš proč? Abys neprovedl žádnou hloupost, abych tě aspoň trochu ochránil. Rozumíš? Byl jsi můj přítel, Anibale. Měl ses tak chovat. Jago, no tak uvažuj. Nezapomeň na to, že v tuhle chvíli už spousta lidí začíná tušit, že jsi naživu. Teď se teprve dozvědí, že jsem naživu. Teď se budou moct utvrdit v tom, že jsem nic jak naživu. Dej mi ho. Neber mi ho, neber mi ho. No tak dej ho sem. Neber mi ho, je můj. Pomáhá mi myslet. Dotknu se ho a hned se mi lépe soustředí. Ale je můj. Ty. Dobře, zatím si co ho nech. Co mi to tu vlastně říkáš? Snažíš se mi říct? Chceš mi říct, že Flamy dal Moreně dopis od Jaga? Ano. Jak to, že ano? Ze kdy je ten dopis? Nemůže přece být současný. Ano, je to současný. Není možný. Ano. Je současný. Jak to, že je současný? Vždyť Jago je mrtvý, ne? A co jestli má Morena vážně pravdu a Jago žije? Celso, ty... O tom něco víš? Řekni pravdu. Jestli ne, o tom něco ne, víš, ne, tak mi to řekni, jenom ano? To, že Flamy je hrozně praštěnej, víš? Ne, počkej. Potom všem, co se mu stalo, to nemá v hlavě v pořádku, že o tom nic nevíš, prostě... Přísahám, že nic nevím. Tak ty vážně nic nevíš? Já se s tebe zblázním. Ty mi říkáš, že Flamy dal Moreně dopis, ale Flamy je hrozně zmatený. Ano, já mu uvěřila. A svý kamarádce taky. Sjedem si to ještě jednou načisto, protože já mám horečku a tak jsem trošku popletený. Takže ty tvrdíš, že Flamy dal Moreně dopis, který Jago poslal v současné době. Takže to znamená, že Jago je naživu. Budete ještě něco potřebovat, madam? Ne. Děkuji, Jasmin, můžeš odejít. Dobře. Mockrát děkuji. Není zač. Omluvte mě, nashledanou. Nashledanou. Tak už jsme sami? Ano. Ano, Josefino. Jak dlouho se vlastně známe, Atilio? Jak dlouho se známe? Řekl bych, že... Ještě z té doby, kdy lidské bytosti byly pouze v černobílé barvě. Ale ne, nemá to cenu počítat. Ano, má to cenu. Protože tak alespoň uvidíme, kolik let přátelství a vzájemné důvěry hodíme přes palubu. Jestliže jsem se rozhodla zatajit, že byl Lucio adoptované dítě, pak to bylo proto, abych ochránila děcko, které se dostalo do mé náruče a které jsem láskyplně vychovala a nedělala rozdílu mezi ním a vlastními dětmi. Ano, vždycky jsem obdivovala, jak láskyplně a obětavě jste se kudákovi Luciovi zachovala. Nechť odpočívá v pokoji. Ale tajemství o jeho adopci, Josefino, sebou nese jako důsledek utrpení nevinného člověka, jakým je Jago Valdés. Nezapomeňte, že mluvíte o vrahovi chudáka Adolfa, otče. Mluvím o člověku, který je pravděpodobně vaším pravým vnukem, Josefino. Rozbor DNA totiž vůbec nic nedokázal. Protože Lucio byl adoptován. Ale to přece nic nedokazuje. Ne, samozřejmě, že to nic nedokazuje, ale vyvolává to velkou nejistotu. Nejistotu, která ve mně po celou tu dobu hlodala, takže jsem se rozhodl obrátit se na arcibiskupství, abych byl zbaven povinnosti zpovědního tajemství. Josefino, přišel jsem si s vámi o tom všem popovídat, protože jsem nechtěl nic podnikat za vašimi zády. Jago Valdés je hnusný a podlý vrah. Tak o tom rozhodl spravedlivý soud.
A on za svůj zločin zaplatil vlastním životem, takže to teď stejně postrádá smysl. Kromě toho, můj pravý vnuk Fabio Sirenio už v tomto domě stejně dávno je. Ale o čem to mluvíte? Ano. Rozbor DNA provedený na tělesných ostacích Franka Sirenia potvrdil, že muž, který tu s námi žije, je pravý Fabio Sirenio. Otče, proč se raději nevěnujete modlitbám za zdraví mého syna Alda? Toho je zapotřebí. Záležitost mého vnuka byla na dobro uzavřena. Tak, takhle se mi líbíte, pěkně hladová. Konečně se projevují příznaky těhotenství. A mám vám říct ještě něco? Vrátila se vám barva do tváří. Přísahám, jste dokonce ještě hezčí než předtím, to je to těhotenství. Udělalo z vás dokonalou krasavici. Děkuju. Tak si jen pěkně dopřávejte, vypadáte jako modelka. Luizo, počkej ještě. Co byste ráda, ano? Mohla bys říct té sestře, co je dole, no, Glorii. Tak Glorii. Že už může jít. Že může. Že už nepotřebujeme. Že ji nepotřebujeme. Vyhodí pryč. Kdybyste něco potřebovala, zavolejte mě. A zlatíčku. Ahoj. Ahoj. Jsem rád, že tě takhle vidím. Děkuji, já taky. A začnu tím, že zajdu za svým lékařem. To je dobrý nápad. Ano, potom chci jít nakoupit nějaké věci pro malého. Chci, aby mu nic nescházelo. Chci si užívat těhotenství. A taky chci vědět, jak se daří Aldovi. Melina se každou chvíli vrátí a od ní se to dozvíme. Dobře, to je dobře. Kromě toho všeho bych byl hrozně moc rád, kdyby si pustila z hlavy všechny ty věci, ke kterým došlo tolik neštěstí najednou, ti nijak neprospívá. Není to tak. Musíš být klidná a užívat si téhle chvíle, ne? Mě to ničí, když jsme na tom takhle. A vím, že to ničí i tebe. Nechci, abychom se hádali. Chci, abychom si dokázali vytvořit pocit štěstí. Ze všeho nejvíc si ale přeju, aby se to dítě už narodilo. Ať už je moje, nebo ne. Chci, aby se už narodilo. Počkej, měla bys zavolat Besserovi, aby tady za hodinu byl. Na co? On má přece na starost tu závěť, ne? Ano. Dobře, chci, abychom se sešli, takže za hodinu v pracovně. Melino, musíme si o něčem promluvit. Teď nemám čas, musím zavolat advokáta. Promiň. Ale jde o Jaga. Viděl jsem ho. Je naživu. Ty jsi se zbláznil. Říkám jen to, co jsem viděl. Viděl jsem ho na motorce, přímo před klinikou, asi nás sledoval. Předtím jsem ti to nechtěl říct, protože jsme byli v autě s Fabiem. Měl bys přestat pít, Sordo, nejenže máš vidiny, ale ještě o nich mluvíš, co je s tebou? Jak to, co je se mnou, spíš co je s tebou? Nevěříš snad tomu, co ti tu povídám? Jestli mi nevěříš, tak si nevěř, je to ostatně tvůj problém. Počkej, stůj. Přísahej mi, pro Boha, že mluvíš pravdu. Já nikdy nepřísahám. Nejsem ani blázen, ani nemám delirium. Rovněž nechci spatřit Jaga. Říkám ti jen, co jsem viděl. Jago je naživu. Se schovávanou je už konec. Je na čase postavit se věci čelem. Uklidni se nejdřív. Ne, nechtěj po mně, abych se uklidnil, Anibale, teď ne. Já nepřipustím, aby Renzo Chamorro zaujal mé místo, které mi patří v rodině Sireniů. Víš, čeho tím dosáhneš? Fraga se dozví, že jsi naživ. Proto jsme ti taky nic neřekli. Věděli jsme, jak budeš reagovat. Gabor mi to řekl. Gabor mi to řekl. Řekl mi, že člověk, který zaujme mé místo, je mým nepřítelem. Jak to, že mi to nedošlo? Tvoji přátelé ti velmi dobře radí, Jago. Nechci,
abyste mě chránili jako nějaký dítě. Chci znát pravdu. Jago, když zničíš nepřítele a padneš s ním, nebude ti to k ničemu. Už nebudu čekat ani minutu. Jenže přitom riskuješ nejen vlastní život a svobodu, ale také život Moreny a ještě jednoho člověka, Jago. Prosím. Ano. Ty musíš...